Ahoj, ahoj, tak vás zdravím. Dneska se nacházíme na Labi. Našli jsme si takovouhle krásnou půlzátočku tady, hezky. Při sobotě klídek, je to jak na rybníku, žádný proud, nic tady. A tady hned vedle máme hlavní tok Labe. Takhle dozadu krásně. Tak, svítí nám krásně sluníčko dneska. Což o to. Takže teď si to představíme. Na pravém prutu máme od společnosti Dandy Splovky. Podívejte tady a zkoušíme tam dneska tady ten zázrak. Mandarinka. Tak uvidíme, je to 16 mm velikosti. Samozřejmě není problém i v menších velikostech od Dandy Splovky CZ. Má takovýhle krásný kufříčky, jinačí. Tak uvidíme. Každopádně teda na pravé straně máme plovky od Dandyse 16 mm mandarinka. Na pravém prutu máme boilies od Blažka, jahodu. Tak uvidíme, co to dělá. Jsou to 20kový koule od pana Blažka, 20 mm průměr. Zatím máme pár ťukanců, jak na levém prutu, na jahodu od Blažka 20 mm, tak na pravém prutu od Dandy Splovky CZ mandarinka 16 mm. Zatím jsou jenom malinký pípání. Tak uvidíme, jestli přijde něco většího. Samozřejmě o tom natočíme další příspěvek. A uvidíme, jak to půjde dál. Je krásně, máme nějakých, kolik pak máme stupňů? 14 stupňů máme, sluníčko svítí pěkně, takže užívejte taky. A jak jsem říkal, jestli něco přijde, tak samozřejmě k tomu dáme nějaký video, co přišlo krásného, buď to na jahodu 20 mm, nebo na mandarinku plovku 16 mm. Takže mějte se hezky a zatím.